Ještě předtím to videem bych byl moc rád, kdybyste si koupili toto tričko, je pouze za 5 Robuxů, takže bych byl rád, kdybyste si ho určitě koupili. Máme tadyhle eventovou hru, na kterou se tadyhle připojíme. Když se tady připojíme, budeme tadyhle v lobby a budeme čekat na eventovou minihru. Eventová minihra je úplně každá, ono nemusí být eventová minihra, ale prostě nějakou minihru. Každá je eventová minihra. Jak vidíme, tadyhle máme minihru a budeme tadyhle různě sbírat tadyhle nějaký věci. My tadyhle potřebujeme tadyhle sbírat totiž vejce, který tadyhle máme. Když ho tadyhle kliknem a použijem, tak si musíme vybrat jedno vejce, který tadyhle prostě je random a podle toho ho dostaneme. Jestli si vybereme dobré vejce, tak budeme mít event, jestli ne, tak budeme muset znova. Když nás někdo zabije, vůbec to nevadí, protože se znova spavneme. Když si vybereme správné vejce, máme tady Budgie Savaret a event máme hotov. Vejce na našem avataru bude vypadat nějak takto. Na mém avataru to bohužel nejde moc vidět, protože mám takovouhle tuhle černou masku, kterou tady mám prostě.